Není snad tajemnějších míst než hřbitovů, symbolů konečnosti našeho bytí, ohraničených lokalit, které nás oslovují s poselstvím stejně mocným jako pravdivým. Co jste vy, byli jsme i my. A co jsme my, budete i vy. Neodvratnost smrti je pro mnohé z nás jakési tabu, které si nechceme připustit. Hřbitovy nám tuto skutečnost konce dobře připomínají. A i proto si zaslouží zastoupení v naší sérii. Jsme v obci Noutonice, na typickém venkovském hřbitově a přesto také místu, které se od jiných vesnických hřbitovů liší. Každé město, obec či vesnice má svůj hřbitov, místa klidu a odpočinku. My jsme ale pro vás vybrali ty, které se něčím odlišují, mají přidanou hodnotu v tajemnosti. Noutonický hřbitov se přesně k těmto místům řadí. Kolují tu informace, že se odtud v noci line dětský nářek a dokonce i se tu samovolně pohybují hroby. Podle jiných svědectví zde bylo možné spatřit i záhadné stíny, mlhoviny či světla. Fotoaparáty zde zaznamenávají výpadky a lidem se tu nedělá dobře. Vytvořila snad tyto příběhy řada legend a pověstí? Nebo je na tom všem i něco pravdy? Píše se rok 1857 a místní hraběnka Barbara Dlauhovský von Langendorf z místního statenického zámku si výjíždí na projížďku na svém koni. Cestou ale dochází k neštěstí. Během projížďky se její kůň plaší a ona z něj vypadává tak nešťastně, že si při dopadu na zem strhne vaz. Od těch dob, co zde byla pohřbena,
bloudí a snad i upozorňuje na to, že její smrt vůbec nemusela být náhodná, ale promyšlená vražda. Podle jiné verze, proč je toto místo tak strašidelné, je možnost, že na místním hřbitově se v dávné minulosti měly pohřbívat oběti morových epidemií, sebevrazy a popravení lidé. Prostě nepříliš chtěné existence. Času na to měl tento hřbitov opravdu dost, neboť jeho počátky se podle některých pramenů datují až do 14. století, tedy do éry Lucemburků na českém trůně. Jestli tedy bažíte potom navštívit nějaký opravdu strašidelný hřbitov, plný možných paranormálních úkazů, mlhovin, stínů, světel a zvuků, určitě Noutonice navštivte. Nezapomeňte ale, že jde o místo, kde věčným spánkem odpočívají mrtví. Na planině široké stavení stojí vysoké. Úzká, dlouhá okna jsou a věž se zvonkem nad střechou. Tak Karel Jaromír Erben popisuje hřbitov v básni Svatební košile. Místo, které má svou reálnou podobu. A tou je právě Velhartický hřbitov. Nachází se v jižní části západních Čech, co by kamenem dohodil od Velhartického hradu, který sám o sobě může vyprávět několik tajemných příběhů. Velhartický hřbitov a kostel má však neméně zajímavou historii a události. Některé byly dokonce zaznamenány objektivně na přístroje vyšetřovatelů paranormálních jevů. Začněme s pověstí, která Karla Jaromíra Erbena inspirovala k sepsání Svatební košile. Žila byla kdysi jedna dívka v místní osadě, která se nacházela nedaleko obchodní stezky. Poté táhli vojáci, kteří zde nějaký čas pobývali. Během této doby se do dívky zamiloval jistý voják. Jiskra přeskočila a dívka svému milému slíbila, že na něj v počestnosti počká. Uplynula nějaká doba a z vojny se vrací pouze kamarádův přítel, který dívku informuje, že její milý bohužel padl. Ovšem, aby nesmutnila, je ochoten jeho místo zastoupit a krásku si vzít.
Ona ovšem přítele svého zesnulého milého odmítá. Jen jemu své srdce dala a jinému již nepatří. To muže rozlítilo. Tak ty chceš svého milého? Tak si ho měj. A dotyčný muž vyhledal jistou místní čarodějnici, se kterou měl údajně mrtvého nebo něco, co se za něj vydává, vyvolat a poštvat proti ní. Dívka se stala posedlou. A právě místo velhartického kostela se stalo posledním dějstvím tohoto příběhu. Právě v něm prováděl kněz na dívce exorcismus, který byl úspěšný, ovšem zlo z ní se ukrylo ve zdech tohoto místa a vytvořilo na čele onen šerostín obrazec připomínající obličej. I když tento obrazec lidé se snažili přetřít, zakrýt novou omítkou, vždy se znova objevil a tak tam zůstává dodnes. A až rekonstrukce, které se na Velhartickém kostele dnes provádí, ukáží, zda je na tomto mýtu skutečně něco pravdy, či jde jen o malování čerta na zeď. Další, tentokrát skutečnějším příběhem může být jedna legenda o dřevěném kostelíku, který zde stál v dobách ještě před tím kamenným. Lidé po nedaleké obchodní stezce byli občas ohrožováni loupeživými skupinami. Jedna taková zahnala několik obchodníků i s rodinami právě do tohoto dřevěného kostela. A nebylo nic snadnějšího, než kostel zabarikádovat a poté i s lidmi zapálit. Svědci a majitelé vozů se zbožím tak zahynuli a lupičům připadl jejich majetek. Říká se, že občas se kostel nese zoufalé bouchání na dveře, za kterými ale nikdo nestojí. Že by odraz události se občas opakoval v čase a my tak slyšeli zvuky zoufalství lidí v posledním marném boji o svůj život? U Pacova na Pelhřimovsku se u lesa nachází oplocený palouk a na něm hřbitov označený jako místo odpočinku 284 německých válečných zajatců. Vybrali jsme ho právě jako tajemné místo, které je specifické nejen svým příběhem, ale primárně tím, že na něm spočívají vojáci, kteří přežili válečné běsnění, ale i tak se nedožili návratu do své domoviny. Když končí druhá světová válka, je na našem území 10 000 zajatých vojáků Wehrmachtu.
Na 60 tisících je pak ubytovaných právě zde, v Pacově. Bydleli zde, čekali a dokonce si tu postavili i vlastní pekárnu. Jenže nikoli kulka protivníka, ani jed či davová nenávist, ale nakažená voda zde způsobila tak velkou tragédii. Zajateckým táborem se začal šířit tyfus. Ti, co mu podlehli, dnes na tomto místě odpočívají. Ti, co tuto hrůzu přežili, buď byli dle úmluv navráceni do Německa, či v horším případě je čekala deportace na Sibiř. Pacovský hřbitov německých válečných zajatců je ukázkou tajemného místa bez legendy, stojící čistě na objektivní historické skutečnosti, která byla kolikrát strašidelnější než sebekrutější pověst. Naším posledním navštíveným místem je jiný typ lokality. Hřbitov, který je též určen pro určitou skupinu lidí. Praha Bohnice. Lokalita známá pro věhlasnou psychiatrickou nemocnici. Dříve psychiatrická léčebna byla založena údajně roku 1906. A je zde tak dlouho, že jejími branami prošlo mnoho pacientů. A mnoho jich zde i zemřelo. 95% hrobů jsou pacienti. Zhruba 5% pak tvoří doktoři a personál. Na 5000 lidí zde odpočívá někdy i ve třech vrstvách. Mimo pacientů a personál nemocnice zde můžete najít i 49 padlých italských vojáků z první světové války. A aby toho tajemna kvůli mrtvým nebylo málo, toto místo je známé i z jiného důvodu. Řada živých zde již v dobách komunismu i po něm prováděla satanské rituály, které též vtiskly tomuto smutnému místu ještě tajemnější tvář. Dnes je Bohnický hřbitov spravován a díky Jiřímu Vítkovi z Prahy má konečně pietní podobu, kterou si právem zaslouží. Věřme, že doba vandalství a tajemných rituálů zde již pominula a nahradí ji éra pokory a klidu. To byly 4 tajemné hřbitovy Česka. Tajemná místa, která si spíše než hrůzy a tajemnost zaslouží ticho a klid. Když ne kvůli zesnulým, tak kvůli nám. Protože, dovolte mi malé závěrečné zamyšlení. Kolik času nám zbývá? Hodně? Málo? Je strom, z něhož bude vyrobena naše rakev, již poražený, nebo stále někde roste? Ač mrtví již neobživnou, my živí jednou budeme tam, kde oni. Tak se chovejme tak, jak si přejeme, aby se živí chovali k našim ostatkům.